připraven, není překvapen. Je tam opravdu rum, nebo tu zemák, tak. Je tam. Stačí přivonět. Taky ty rychlíci, jo, to jsou třeba atleti, specialisté, co teď jsem byl dostal testovat svoji zimní přípravu, tak aby si stoupili dopředu a to jsou mý triatlonisté a chtěli, že jste přišli pro radosti udělat nějakou takovou tu svoji půl testiček taky svoji osoby, takže ty klidně asi můžou mít trošičku záruku. Je to akce vlastně hospicu Prachatice, takže tady bude figurovat taková zabezpečovací služba. Kdybych něco řekl, zdejte to, nemá to cenu, já jsem se vrátil z obrátky a i varování Českého hydrometeorologického ústavu hovoří jasně, je to zpožděno tak o 20 minut, jenom já na rozdíl od vás jsem vybaven, takže vzdejte to, nemá to cenu, je to čilý nerozum dneska běžet. Tak, hodně štěstí těm, kdo to nerespektují a v cíli mám pro ně připravené občerstvení. Ještě důležitou pro Šlachetci důležitou informaci, zapěty se předávají tím, že si sundáte z nohy ten čip.